Liberecká dědina. Na velikým kopci stojí. Proč se k nám poměří, chlapci chodí bolí. Švarní chlapci chodí bolí. Skoro při každej muzíce. A mě pro jednoho bolí moje srdce. Bolí člověk si nevybírá, kde se chce narodit. Rodí se do kraje svých předků. Jejich domov je i jeho domovem. Ať je to vprostřed mnoha lidí, uprostřed ruchu velkoměst, či daleko v zapadlé výsce, kde končí svou pouť každá z cest. Rodí se do kraje dávných tradic, vysokých hor, či nedozírných rovin a vroste do něj jak kořeny stromů. S tím krajem žije, s ním si písně zpívá, na domov v srdci vzpomínka vždy živá, jej táhne zpět do dětství, domů. Domů, kam každý rád se vrací, jak podrodný krov tažní ptáci. Do kraje vinic pod pálavou, jenž voní jak květ ze zahrádky, jak živé vody pramínek. Tam se vždy budu vracet zpátky, na křídlech krásných vzpomínek. Až ty k nám, synečku, na vrbicu zase zajdeš. Tam svoju děvčicu, tak já tenkrát nájdeš. Svoju jednu. Pěkný dobrý večer vám všem. Je červnový sobotní večer a to znamená, že právě začalo setkání mužských pěveckých sborů u nás na Vrbici. Pod názvem Vrbecká dědina a neb zpívání mužáků v hodové bůdě. Už to teda vypadalo dnes, že to ani nebude v té hodové bůdě, protože pršelo, jak víte. Letos se koná tato přehlídka už po páté. Také dnes večer uslyšíme krásné moravské písničky z různých koutů Moravy v podání hostů z Podluží, z Moravské Nové Vsi, z Kyjova, z Hornácka k nám zavítal mužský sbor z Velké nad Veličkou a přivítáme také sbor ze sousedních Čejkovic. Samozřejmě nebudou chybět ani domácí mužáci z Vrbice. V úvodní písničce Antonína Michny Vrbecká dědina jste slyšeli hosty solisty dnešního zpívání Janu Otáhalovou a Jošku Šmukaře. Pojďte sem. Mluveným slovem se do písničky zapojila také nám všem dobře známá vrbecká rodačka, žijící nyní ve Velkých Bilovicích, paní Marie Kachyňová.
představila se nám také cymbálová muzika Petra Mikulky, která doprovodí nejen solisty, ale také některé sbory a na závěr zahraje při besedě u cymbálu. Já bych teď ráda ocitovala úryvek z knížky Jana Kostrhu na nevěsty z Moravy, který se mně zdá, že se sem dnes večer hodí. Housle, basa, klarinet a cymbál nemluví. A kolik nám toho mohou povědět? Každá melodie a každá písnička hodná toho jména je od někud. A ne každého z nás potká to štěstí, aby se mohl vrátit tam, odkud kdysi vyšel za štěstím. Dejme si tedy říci, nespírejme se, naslouchejme navzdory tomu, co se nám podbízí. Nespírejme se a naslouchejme. Muzika těch muzikantů z Moravy nelže, nemá důvod, nemá komu, nemá proč. Muziku těch muzikantů z Moravy si nikdo nevymyslel. Muzika těch muzikantů z Moravy je tím, co tady odjakživa roste z úrodné půdy. Podobá se vinohradům, podobá se jarně rozhozeným loukám, stinným lužním lesu, čerstvým brázdám, neskutečně snadnému plachtění čápů a klopotnému zlétání labutí. Podobá se všemu, z čeho vznikla. Má tu moc ukázat nám, odkud a kam jsme vyšli za štěstím. Má v sobě tu laskavost pomáhat našim návratům a odchodům, včetně toho posledního sola pro každého z nás. A život půjde dál, provázen muzikou. Taková je hudba, co se jí říká muzika. A takoví jsou hudebníci, co se jim říká muzikanti. Jaká krajina, takoví lidé. Jací lidé, takové písničky. A jaké ty písničky dnes večer budou? No určitě všechny pěkné, protože budou od srdce. A než nám zaspívají písničku Už odbyla jedna, tady naši dnešní hosté, tak bych ráda pozvala starostu obce, pod jejíž záštitou dnešní setkání probíhá, pana Vlastimila Bařinu, aby nám řekl pár slov. A já vám teda přeji příjemné zážitky, aby bylo co poslouchat. Já děkuji paní Bařinové a dovolte mi, abych vážené dámy, vážení pánové, vás co nejsrdečněji po roce přivítal zde v areálu za kulturním domem. Počasí, jak paní Bařinová řekla, se nám podařilo. Nebudu vás všechny vítat, už to provedla paní Bařinová, ale já si myslím, že mojí povinností je spíš poděkovat těm, kteří se zasloužili o to, aby jsme se tady dneska sešli. A to hlavně teda mužákům z Vrbice a zároveň děkuji za to, že naši obec důstojně reprezentují v celém širokém okolí. A dále bych poděkoval paní i v televizi, jak Jožka Šmukař upozornil, a dále bych poděkoval paní Kachyňové a paní Bařinové za to, že dneska vás tady budou provádět mluveným slovem. Na závěr bych vám popřál, abyste dneska prožili krásný večer tady na Vrbici, aby až odjedete odsud, abyste vzpomínali hezkém. Příjemnou zábavu. Už odbyla jedna, už odbyla druhá, ještě se stříneček po dědině tůlá. Ještě se do believe on the
dřív jen byla. Venku snad je zima, nebo se zatím poděkovala Janě Otáhlové, Joškovi Šmukařovi a už tady přivítám naše domácí. Jak je představit, když je všichni moc dobře známe? Tak pro ty, co zapomněli, nebo co dnes přijeli poprvně, zopakuji. Sbor mužáci z Vrbice byl založený 1. října 2003 a je občanským sdružením. Vznikl z potřeby zaspívat si a doplňovat zpěvem různé tradiční akce v obci. Mužáci zpívají při svěcení vína, při zarážení hory, na předhodovém zpívání ještě byly 4 týdny dohodů a zúčastňují se přehlídek pěveckých sborů v okolních i vzdálenějších obcích. No, kde zatím zpívali nejdál, bych se teda zeptala jejich vedoucího Vaška Hasíka. Kde jste zpívali nejdál? Asi v Buchlovicích. To není nejdál. Tak to je opravdu daleko. Tak teď, to je překvapení, on neví, době, co má říkat. Nejbližší teď, v blízké době jsme zpívali vlastně v Bučovicích na zámku a teď, jak Joška tady na mě pokřikuje, že asi v Praze. Takže těšíme se do Prahy. No. Dobrý. No a co nám nezaspívají? První píseň má název Verbuju na vrbeckém roli. Následovat budou 3 krátká pásma, ve kterých vystoupí i naši dnešní hosté soliste Jana Otáhlová a Joška Šmukař. Písničky, které si dnes od našich domácích zpěváků poslechneme, nejsou až tak z našeho regionu a jejich zařazení na dnešní večer má hned několik důvodů. Především pobavit vás, diváky, něčím zajímavým, co jste v jejich podání ještě neslyšeli, a také využít příležitosti spolupráce s výbornými muzikanty i solisty. Thank you.
pojď pojezd. Zaspal Janošek, zaspal, až ho pán Richtár zastal. Vstávaj Janošku, hore, půjdeme do Šelchovně. Ach, pane Richtáričku, postojte na chvílečku, až já namluvím sobě tu moju galárečku. Jsem pošel polem porka, zahrali mě srdci soka, to brňa moja galánečko, že jsi měla malé dítětečko. Já v noci nespím, ani o tobě si myslím, a já o tom dobře vím. Ho! Až to mě kalení má, ona mě neteří má, ona z rána skoro stává. Ona vždycky štědí švítrik, ona hledá zvělo byty, kde se dá.
Mužáci, chlapi, jedna radost. Co říkáte? Kroje, jak by na ně ulil, v ruce sotůrek a nartev jedna písnička za druhou. A zpíváním jde. Jak by ne, vždyť zpívají už od dětství. Třeba jejich vedoucí Vašek Hasík. To je nejen zpěvák, ale i muzikant. Zpívá a hraje u nich celá rodina. Tak nějak podobně je to i s ostatními mužáky. A to ještě nedávno mnohým z nich teklo mléko po bradě. No půl století už od té doby uplynulo, ale uběhli jako voda a dnes jsou z nich zdatní padesátnici. Pravda, je mezi ním pár mužáků, co pamatuju ještě víc. Ale já si vzpomínám na rok 1958. V něm se jich několik narodilo. Byl to tenkrát na Vrbici úrodný rok na kluky. To víte. Měli jich asi na skladě víc než děvčat a tak než paní máma pojezdili celý okres a dorazili kdysi na večer na Vrbici s obrovskou kabelou,
byli hod už děvčata přebraný a ostáli skoro sami kluci. A tak u hasíku dostali čtvrtýho Vaška. Myslím ale, že na jejich radosti to nic nezměnilo. I nám paní máma donesli na stráž kluka, toť Mírka. Naši doma ho toužebně očekávali. Byli jsme už dvě sestry a když se narodil konečně kluk, tož bylo u nás boží dopuštění. Tatínek, pánbu jim odpust, odorávali právě vinohrad ve Dlouhých a nepřejte si vidět, kolik hlaviček to odneslo. Ale zapít se kluk musel, aby rostl a sílil. Podobně tomu bylo u těch hasíků, horčičků, mikuliců a tak dál. Toto všecko mě probíhá hlavu, když vidím tu řadu mužáků. Vzpomínám, co jsem se navláčila s kočárem po stráži, se řvoucím bratříčkem. Zprvu jsme se o kočárek přetahovali, chtěli vozit obě dvě a potom žádná. Zatímco si ostatní děcka hráli, museli jsme opatrovat bratra. Toť Bohumíla chovala zas sestru Lidušku. Těch 50 roků už se podělo, Bůh ví kam. A nám nezbývá, než se těšit, až zas ty naše podružňata budou účinkovat. Tak já poděkuji domácím mužákům a pozvala bych sem mužský sbor z Moravské Nové Vsi. Oni nám o sobě napsali, já vám to přečtu. Patříme k nejstarším sborům na Podluží. No já nevím teda, ale myslím vznikem, ne? Jako asi byl založen v roce 1982, takže zpíváme 27 roků. Zpíváme převážně podlužácké písně, zúčastňujeme se tvrdonských i strážnických slavností, předhodovních zpívání a setkání podlužáckých sborů a jiných akcí i mimo Podluží. Zpíváme rádi, ale chybí nám mládí. Myšleno mládí, mladí členové sboru. Vedoucím sboru je Jiří Sukup. On tu není, tak chybí. A máme 16 členů. Jsme rádi, že se naše působení rozšířilo i směrem k vám na Vrbici. Tak, to popsal mužský sbor z Moravské Nové Vsi. Dnes nám zaspívají písničky Těžko jste mamičko, Keď se mi šel prsten les, Javi moji rodičové.
poprosím vás, abyste tu zůstali. Já bych vám chtěla poděkovat a zeptat se, kdo teda dnes večer zastupuje toho vedoucího. Kdo to je? Tak, už víme, kdo to dnes je. Děkuju. Inženýr Košut. Já bych vás chtěl teda, když už jsem byl vyzvaný, pozdravit. Já jsem ten sbor vedl dřív, ale protože už přibyly roky, tak je potřeba dát přednost mladým. Chcel bych vám popřát všem pěkný večer. A dívajte se na sbor, že každý má jiné provedení, každý má třeba jiné hlasové obsazení, takže chcel bych, abyste měli pěkný požitek z každého sboru, protože je to píle, protože když zpívá člověk jeden, tak si to může zaspívat, jak chce. A jak už zpívá sbor, tak už je to trošku horší. Přeju pěkný večer. Vidíte, jak jsou neskušený, pořád už utekám. Pamětní list na Vrbico teda, ale a jste verbovali, nejste nejstarší. Takže my se budeme rádi těšit na nějakou návštěvu, protože od nás pěkně Vrbicu vidíme, váš kostelík, takže možná budeme někdy aj kamarádi. Takže děkujeme mužskému sboru z Moravské Nové Vsi a teď bych tady chtěla přivítat Janu Otáhalovou. A já mám na ní nějakou otázku. Ona teda prý radši zpívá, než mluví, ale já bych ji chtěla trošku představit, ale na internetu jsem našla akorát, že je ze Starého Poddvorova a v roce 2003 vyhrála soutěž Zlatý zpěváček. No a kde ještě zpívala nebo zpívá, to vám řekne sama. Ale ještě mě tady padlo, že se mám zeptat, jestli ještě zadaná nebo svobodná. To mi bylo řečeno, že se mě zeptají. Ne, jelikož už nepasuji do věkové kategorie, tak už moc nesoutěžím. Ale navštěvuji soutěž v Hodoníně o věneček z rozmarínu Fanoše Mikuleckého, který byl nedávno, dalo by se říct. Dnes jsem vyhrála první místo a teď jsem byla na tvrdonských slavnostech v kategorii ženy podluží a tam jsem vyhrála také první místo. A ještě bych chtěla dodat, že v tom roku 2003, kdy jsem získala, vlastně jsem stala zpěváčkem roku 2003, je to celostátní soutěž, tak získala jsem i cenu Zlatý oříšek, která je pro mě velkou ctí, že jsem tuto cenu mohla dostat, jelikož to dostávají děti výjimečné do 15 let, tak se tuto cenu, to si moc vážím a je to ctí. A já vám musím ještě prozradit, že Janička byla ve škole ta nejhodnější děvčica ve třídě. Učitel, tak jo, z češtiny, ano. Máma měnka neví, ani vědět nesmí. Yeah.
děkujeme. Stejně jsme se nedozvěděli, jestli zadaná nebo není zadaná. Ona se směje, na internetu to teda není. Tak, mužský sbor z Kyjova byl založený v roce 1964. Tak, mužský sbor z Kyjova se zabývá folklórem a úpravami lidových písní. Uměleckým vedoucím je Jiří Petru, je tu? Jinak si myslím, že ho známe jako Jura Petru, že? No, tak, je to správně. Sbor má 25 zpěváků, je to ano, zkouší jedenkrát týdně a absolvuje každý rok soustředění. Kam na to soustředění jezdíte? Ne, to jsem si tam napřečtla. Aha, tak jo. V roce 2003 získal ve Strážnici sbor ocenění nejlepší folklorní pěvecký sbor. Za rok 2002 a totéž ocenění získal sbor i v roce 2007, za rok 2006. V roce 2004 vydal mužský sbor z Kyjova CD a kazetu Dej nám Bože zdravíčka. Které písničky vám zaspívají? Já nevím, buď to poznáme, nebo vám to řeknu, oni mě to neřekli. Dobře, tak zpívejte. Hore dědi Jože, na grume grulová. Hore dědi Jože, na grume grulová. Hey!
vadím, ej, abys neplakala. A já ti ho zaplatím, a já ti ho zaplatím, ej, abys neplakala. Až já půjdu po vandruju, těmu se já požaluju. Rajte mě, trupte mě, pomnojte mě marš, a já musím pryč. My vám, já teda taky něco řeknu, aby jsme tady nebyli jenom tak. Nám se tady líbí, protože my jsme přijeli dřív a s Veličanama už jsme si prohlédli i ty vaše sklepy, takže nejenom, že to je teda, to jsou překvapení, jak je to tady všechno pěkný a jak nám to i ten pán, Hergo, teď si nemůžu vzpomínat jeho jméno, Janošek, jak nám to všechno vysvětlil, i tu historii, tak jsme se poučili. A děkujeme vám za pozvání a moc se nám tady líbí, děkujeme. Pěkně zpívali, až je půjdu aj můdří z Dobice. Tak a teď s cymbálovou muzikou Petra Mikulky přichází opět zaspívat žertovné písničky Jožka Cmukař. Oni se tady s ním právě všichni loučí a zdraví, takže proto to tak dlouho trvá. No. Já si myslím, že ho není potřeba představovat, že? Je to rodák z blízkého Krumvíře, žije teďka ve Starovičkách, co já vlastně budu mluvit, dítě, ať to řekne sám. Ne, já to říkat nebudu, protože to všetci víjí, ale je to pravda, přátelé, ovšem v občance je to zajímavé, protože já už jsem se nenarodil doma, mý dva bratři si narodili
v našem rodném baráku, číslo popisné 293 pod kostelem. Ovšem já mám v občance místo narození Hustopeče, protože já už jsem byl obětí té nemocnice. Jo. Takže já mám vlastně, já takého nevím, ale samozřejmě kořeny, všechno, srdíčko v Krumvíři, to je pravda. No než teda začne zpívat, já se ještě zeptám, radši zpí, protože je to taky moderátor, nejenom zpěvák, radši zpíváte nebo moderujete? Zaprvé jsme si týkali. Ano, tak hodě. Teda jo, protože jo. My jsme teda spolem dělali autoškolu v roce. Je to pravda, počkej, neříkej kdy, to je jedno, ale každopádně jsme dělali spolem autoškolu a na mě zkoušeli tamti přednášející. Když jsem to znal já, tak už to znali všetci. Takže, jako myslím, technickou stránku, takže jak motor, rozložený motor, jo. A Joško, prosím tě, můžeš to říct. Jak jsem to řekl já, tak bylo jasný, že nikdo jiný nemusel, jo. Tak to bylo v pohodě. No, ale každopádně to bylo hezký, vzpomínáme na to se starostou. Taky ten zase chodil na hotel na pivo, tak já jsem tam chvíli taky byl, to všichni víte. Takže teď se tak zpovzdálí dívám, jak tam nikdo není, jak tam nikdo nesedí. A za mě to bylo plné, takže to třeba taky něco značí. A co teda, jak je to s tím zpíváním nebo moderováním? Jo, tak to zpívání, samozřejmě tak jako zpívání, to patří k sobě. Přátelé, když se vám podaří to, že si o té písnice dovedete také povykládat a že si s těma lidma začnete rozumět, protože není to jenom o tom zpívání. Když člověk zpívá, tak má daleko k vám, jako k obecenstvu. Až potom začne mluvit a začne to rozvíjet všechno, tak naraz cítí, že je vám blíž, že jsme si tak nějak jedna rodina. A já jsem strašně rád, že jsem se k tomu dostal, že mě to Pražská televize umožnila, protože já jsem tam takovým pracovníkem, jako takovým externím. Mám tam na starosti ten svůj pořad, putování za písničkou, jenom chci říct to, že protože to je Pražská televize, spousta lidí mě říká Pražáku, běž do prdele a tak, ale jako ona to není pravda, je to Pražská televize, já bych rád dělal moravské písničky a moravské kapely, ale protože patříme teda do Prahy, tak děláme 50% českých věcí a 50% moravských. Je fakt, že v těch Čechách není co vymýšlet a vůbec tam není co vybírat, takže vždycky máme strašný problém tam něco udělat a obyčejně třeba je to kapela, která je poskládaná v Praze, protože to ti lidi mají rádi a jsou to páni muzikanti a mají ten folklor rádi, tak to potom k něčemu je. Potom, když přijedeme někde do východních Čech, nedej bože do severních Čech, tak tam slyšíte na cigánskou muziku, co si budeme povídat. Ale hol, takový je svět a já jsem rád, že to tak je, akorát teď, v současné době, ta krize, která tady na nás všude si na nás brousí zuby a všude na nás padá, tak spadla i na Českou televizi, to znamená, taky nemají peníze, oni mají peníze na něco jiného, takže naše programy nebudou, tak se budou reprízovat, to znamená, že do konce roku vidíte samé reprízy, jak ostravská televize, tak brněnská, tak pražská. Akorát teda, co se podařilo, tak je jedna věc, že na Boží narození budeme točit pořad vánoční a ten bych chtěl právě, aby byl z mužáky z Vrbice, samozřejmě Jana Otáhalová, bude tam host Jitka Čvančarová. No a potom bude Silvestr a letos Silvestr vypadá tak, že do půlnoční Silvestr si to všechno dobře dopadne, tak bude československý, to znamená, bude to taková forma, tak jak jsme byli zvyklí, taková ta forma televariete, jo, takový, jo, jakože přijde jeden, přijde humorista, bude muzika, no a po půlnoci máme zase ten tradiční 53 minut pořad, dechovkový, letos to bude spojený s cymbálkou, letos to bude tady s mojí kapelou, takže budeme tam i cymbálka, i dechovka, takže já si myslím, aspoň teda ty dva pořady, když tak premiérově. A ještě jedna otázka. Ježíš, zas. Ne, už ne na tak na dlouho. Zpíváš už dnes na Vrbici poprvní, nebo už to zpíváš? Na Vrbici, ne, na Vrbici jsem zpíval poprvní na přehlídce cymbálových muzik, to bylo ještě Zvonicou, to bylo s Honzou Kachyňou. Pambu odpust je tam nahoře taky, určitě se tam má dobře, ale potom, když odešel, tak s cymbálovou muzikou Vonica zásadně nespolupracují. Tak, děkuji. No, takže to bylo tak. No a teď jsme si přátelé, protože jsou tady kluci, je tady mužácký sbor z Velké nad Veličkou, nebo kluci odkud jste? Z Velké, že jo.
Tak my jsme vám trošku ukradli takový repertoár, protože my v našem putování s písničkou, nebo za písničkou jsme si vymysleli takové žertovné písničky, nebo takové šedlivé, jak říkáte vy. A budete taky zpívat, je? Ne, ale tak jako my máme přichystanou takovou sadu, chystáme i na Silvestra takovou nějakou sadu, protože máme na to velké ohlasy. Zkusíme takové ty žertovné texty, je to taková krátká sadička, takže když nebudete znát, tak aspoň poslouchejte, o čem zpíváme a myslím, že se vám to bude líbit. Jo, samozřejmě, tato směska má ženský text, ale vůbec to nevadí, hlavně, že to uslyšíte, protože jsme nenašli odhodlané ženy, které by to zaspívaly. Tak to zaspíváme chlapi. Vidíte to, jak je ta čeština nebo moravština krásná, že jo? Někdo to musel vymyslet, přátelé, a já si myslím, že to vymyslel nádherně a že to je taky v náznaku, a jsme se zasmáli. Děkuju. Tak, děkujem a já bych sem teď ráda pozvala mužský sbor z Horňácka z Velké nad Veličkou. Ti to k nám dnes večer měli nejdál.
Co bych vám tak řekla, k svéráznému regionu Horňácko patří už od pradávna neodmyslitelně sborové zpívání mužů. Kořeny sboru sahají hluboko do minulého století a patří vůbec k nejstarším tělesům tohoto druhu na Moravě. Sbor byl založen ve 30. letech minulého století. Za tuto dobu se v něm vystřídali desítky a desítky zpěváků. Původní sbory čítali 20 až 30 členů, ale dnes je umění najít dobrých kluků, kteří by se o sborový zpěv zajímali a hlavně, aby uměli. V současné době má sbor 18 až 20 členů, ale vždycky se někdo najde, kdo se nedostaví. Uměleckým vedoucím Horňáckého pěveckého sboru je Petr Miškeřík. Sbor se pravidelně zúčastňuje přehlídek a setkání na různých místech Slovácka, ale znají ho i milovníci folkloru v Praze, v Brně, na strážnických a samozřejmě na horňáckých slavnostech. Mají za sebou řadu rozhlasových, televizních a filmových nahrávek. Představili se i na Slovensku a právě se vrátili z festivalu, kde to bylo, to nám snad řekne vedoucí. Bylo to v Novém dvoru Gdaňském, v Polsku. No, 4denní zájezd. Kde jsme byli opravdu velice dobrý. Já myslím, že nám to dokážou, že jsou dobří, protože na Horňácku se dobře zpívá. A co nám zaspívají? To velické širé pole, jedu rajtáry okolo Prahy, Vídeň, milý Vídeň, a nad Mijavou jsou dvě hvězdy jasné. Ještě musím podotknout, že možná tam ta Vídeň nebude, protože jsme tacovi jací si utáhli po té Polsku, jsme taky strané hlasem, takže uvidíme, kdo dopadne. To je velice širé pole. To je Bože Oleško. Ještě si tam
Tak poděkujeme mužskému sboru z Velké nad Veličkou, ti to k nám měli nejdál, ale byli tady, myslím, nejdřív, že? Nejspíš jste tady byli, a co teda? Aha, tak jo. A u vás se pije taky víno, nebo? A, tak dobře. Tak my vám poděkujeme. Tak to byl nejzdálenější sbor mužský a teďka naopak ze sousedních Čejkovic je to přes les, co by kamenem dohodil. Však se tam taky hodně chodívalo a v dnešní době zas už hodně chodí, nebo teda vlastně jezdí, ale pozor, Čejkovští dnes dojeli na kolech. Oni dojeli radši na kole. Jaký to má důvod, nevím, to nám někdo řekne třeba. No, já si to myslím. A co teda o nich jsem si tak zjistila? V roce 2000 byla součástí čejkovických vinných trhů přehlídka mužských sborů. Někdejší tanečníky národopisného souboru Zavádka nadchla natolik, že byli inspirováni k založení vlastního sboru, kterému dali přiléhavý název Révokas. Ze začátku přicházelo na zkoušky až 20 zpěváků, ale do dneška jich vytrvalo 13. No já dnes jich tady vidím ještě míň, no nevadí. Uměleckým vedoucím je lidový skladatel Jaroslav Novák. Tady je. A organizační záležitosti má na starosti Karel Šťavík. To je soused. Cílem tohoto sboru je oživit poměrně málo známé písně z oblasti Hanáckého Slovácka, kam Čejkovice etnograficky patří, a také uvádět do života novinky současných autorů. Co nám zaspívají, to řekne Jara Novák. No víte co, jako nejvíc nám dalo práce nafoukat ty gumy na těch kolách, jako. To jsme dělali místo zkoušky, takže když se nám nepodaří zaspívat, tak je to na to, že jako technická příprava byla vzorná, ale samozřejmě jsme rádi, že tady můžeme zaspívat. I když na vás nevidíme, tak vás zaspíváme krásnou první píseň v tým čejkovským šenku. Tým čejkovským šenku, tým čejkovským šenku, vojáci čekají. To byla písnička tady z naší oblasti, ale my rádi zabrousíme i trošku dál za našima kamarádama a proto jsme si vybrali píseň Za našíma humny. Za našíma humny.
vidíte, jak si tady všel připadám, jak nejmenší sbor Evropské unie. 7 statečných a 1 mušketýr. Ale aj tak, když jsme věděli, že nás bude málo, tak jsme si řekli, že přece jenom tu Michnovu jednu zaspíváme. Tak nám držte palce, my jsme si vybrali jednu z těch jeho nejtěžších a jsou to Ochoze milené. Tak nevím, držte palce a tleskajte, aby to vypadalo, že to bylo dobré. Musíte to přehánět, protože teďka ta písnička, co bude, tak ta vám vyrazí dech. My vám v ní krátce řekneme, že nedojedeme do Vrbice na hody. Že máte tady zimu a většinu času tady prší jak v Londýně. Takže my opravdu nepůjdeme na hody. Nepůjdeme na hody do vrbenského svoji.
My bychom normálně žádnou písničku z mého repertoáru ani nezařadili, ale když jste tady říkali, že jsou lidový skladatel, tak budeme muset. A bude to jedna z mých písní a to vyznání mého kamaráda Jirky Bařiny, který tady dneska není, bylo takové. Jaro, kdybys už nikdy v životě nic nenapsal, tak ta Čejkovická stará hora stojí za to. Tak to bylo jeho vyznání, to není moje vyznání. Já si myslím, že jsou aj pěknější písničky, ale my vám ho zaspíváme. Čejkovická stará Vašky Jasíka, že co tam máme zpívat, on povídá, to je jedno, nějaké tři písničky. My máme šest, tak. Ale ta poslední, to je taková naučná, víte? To se budu děcka učit ve škole, za chvilku. Jak se to všim naučá, tak už to pojede. Je to rada. A dobrá rada je na zlato, že? A je to neber sobě, můj synečku. Neber sobě, můj synečku, pro peníze babu. Vysňubujneš do hostela pro veliku haňbu. Druzí půjdu z mladu, ty ze starou babu. Uděláš si, můj synečku, mezi lidma haňbu. Vysňubujneš do hospody, dáš muzice hráti. Stará baba hned u dveří počne ti vrblatí. Pojď marniče dom spát, zanek mladý děvčat. Když ty jsi nechtěl starou babu, tak si s mě měl nebrat. Nejlepší jako žena mladá, ona mě obezelí ráda. Čejkovic. A vy na těch kolech dobře dojelím, popřejem. To nedojedem, my půjdeme pěšky radši. Ale já jenom tady musím, prosím vás, nerad to říkám samozřejmě. My máme tak ve sboru takový zákon. Kdo poruší slovosled textu,
tak je, má takovou sankci. Tak já jenom tady chci říkat, ještě abych tady se spletl jednu a že to stojí 3 sedmičky vína, toho nejkvalitnějšího filtrovaného čajkovského bílého. Na šňůrce bílých cest. V dálce vidíš památný hradiště, tam pod pálavou vodní hladinu. Jak na dlani máš tuto krajinu převázanou modrou stuhou řek. Vrbecká dědinko, si jak děvčica ve svátečním kroji, když nahody se pod máju nastrojí, na hlavě věnec z drobných růžiček. Nad tvými střechami se v podvečer nese melodie, veselá i teskrivá. Cimbálu, houslí hlas pomalu doznívá, jak v slunci bledne raní červánek. Moje dědinko. Děkujeme paní Kachyňové za krásné vyznání a pozveme se dnes naposledy naše hosty solisty Janu Otáhalovou a Jošku Šmukaře. Už se nebudeme nic ptat. Thank you.
Co říkáte, že jo? To je ještě. Za Dunajkem, za tým hájkem, plakalo děvčátko šmárné. Co mělo přičel uvratí, leda tak dokatí. Říká, ale teda než ten Vašek nachystá ty kvítka, teda to trvá. No. Co se dá dělat? Vašku, máš sedmičku pro mě aj? Taky. Taky. Jo, výborně. Já doma víno nemáš? Výborně, jsem spokojený, dobrý. Se sluší tady muzikantům, protože bezvadná muzika krásně to hraje, takže ještě poděkuji muzikantům.
Jo. Teď to je pro mě? Teď si momentálně děkuji a ještě se bude děkovat. A potom... Teď si dám do toho novýho sklepa, víš? Tady, s paní Bohdalovou vedle paní Bohdalové, aby si... Jo, já jí to ukážu. Aby věděla paní Bohdalová, dej vrbica. Tak... Já už se vezmu k Tomeškovi do sklepa určitě, teda, jo, protože už jsem jí o tom říkal. A říká, Ježíšmarja, a co pro mě má? Já říkám, no tak určitě víno, že? Kačeny na vrbici nemůžu plavat, tak tady nesu. Taky něco nabídnem jiného. Poděkování patří všem mužákům, kteří dnešní večer pořádali, zejména jejich vedoucímu Vaškovi Hasíkovi. A poděkovat bych chtěla také panu Šimkovi za ozvučení. A panu Jiřímu Knápkovi, který se postaral o občerstvení všech účinkujících i ostatních návštěvníků. Vám všem děkuji za účast a těším se opět na setkání za rok. Naschledanou, dobrou noc a vy přespolní dobře dojeďte do svých domovů. Teď bych chtěla pozvat všechny zúčastněné sbory, aby se dostavili sem ke společné závěrečné písničce, nebo ke dvěma. Teda. Ještě moment, já si vemu slovíčko. Ještě nikdo nepoděkoval tady těm dvou dámám, které nás tady celý večer provázejí mluveným slovem. Takže, když dovolíte, aby poděkoval paní Bohumile Bařinové. No a samozřejmě naší rodačce paní Marii Kachyňové, která momentálně bydlí v Bílovicích, ale na Vrbicu, jak jste slyšeli, nedá dopustit. Ještě teda, než se ty mužáci tady všichni sejdou na tu společnou píseň, tak samozřejmě nesmím opomenout, jako vždycky, poděkovat vám, divákům, protože bez vás, jak jsem to možná říkal už loni, by to nebylo ono. Přestože bylo takový počasí, jaký bylo dopoledně, tak zaplať pambu si to vyčasilo a jsme rádi, že jste došli a těšíme se, pokud budeme zdraví a všechno bude v pořádku, příští rok na další ročník, aby jsme se tady setkali. Tak, dobrou noc. Oh!
Takže všichni u Dunaja šaty prala, jo?